We wish you a Merry Christmas, we wish you a Merry Christmas, we wish you a Merry Christmas and a Happy New Year. Merry Christmas! Sponzorem pořadu je Toma Natura. Podporuje železniční přes ve Vlašci. Dobrý den. Mám se vás zeptat? No. Nevadí, že když mám jeden jízdný kolo druhý třídy a tady bude jenom stát, tady u zadní dveře a to vystoupí všechno těžší, jestli to nevadí. Jo, tak jako když tak, co mám s váma dělat, jako já to ve vás zajízdy nebudu. Tak když se neviděli, tak mobil slouží jako odkládací prostor na housku, poněvadž jíme je 2.34 a ano, ještě to přiblížíme, ano. Zkrátka člověk se v noci nudí. A kdyby se náhodou neviděli, tak i na nádraží v noci není žádná nuda. Přesně tak. Jdeš do kšáty. Sponzorem pořadu je Toma Natura. Nesu, aby to můžeš zvodit a... Konečně, pořádá prdel. Ještě jednou, sponzorem pořadu je Toma Natura. Podporuje železniční přes ve Vlašci. Toma Natura má speciální funkci. Jdeš kam ty? Podívejte. Krásná vodička. Řekneme si složení. Tady projede auto. Tak. Pitná voda ochucená, pasterizováno, nesyceno. Chci říkat... Sorry. No, dobře. Tak. Složení. Voda, cukr, přírodní pomerančové aroma s jinými přírodními aromaty. Přírodní skořice aromat s jinými přírodními aromaty. Kyselina, kyselina citronová.
minimální trvanlivost do konce, viz horní část bláhve. 1 až 2017. Chraňte před přímým slunečním světlem, balenov ochrany atmosféře. Po otevření uchovejte v chladu a spotřebujete do 3 dnů. Vyrábí PepsiCo. A slovensky to říkat nebudu, to si odvodíte si. Tak jsem to volal výstražník. To je výšení a že jdeš vymyslet na Slovensku. To je zabije. Ale ti tam udělají hlapsy, že od nula na přejezdu. A jako pro takhle zapínat a vypínat, tyjo. Ta sedla. To bylo nejlepší. Debil, polskej. No. No. Huh. Budeme na to. Čištění trati. Vem, tak já sázím. Tak jo. Dobrá! Víš, jak já sázím, mám vymenší na plakáty, tyjo. Rozeblise, ty. Rozeblise. Reklama. A reklama ještě. Reklama na Lidl, to... Skoro reklama. Pepsi. Pepsi, to je plášťávý. A ještě jedna reklama na tohle. Pikví. To je čaj v 3 v 1. A teda pikví. Jak si ty reklamy rozdávají? Pokračujeme reklama. Nežohrus. To je na hlavu. Tak jo. To ostatně nebudu vidět. Co děláš? Já jsem ještě nehrál. No ale... Ne, počkej. Tak. Teď tam toho složka, ty pako. Přešeli to, tyjo. Já mám ale hovno. No tak žaludy tak a já nevím na... Na... Co tam může mít? No ne, nevím, já mám tady nějakou zelenou bránu. No tak červený. Tak. Spodře, pořadu je prazna sklíčka. Pořadu je prazna sklíčka. Jak už se dlouho točí, ty? Další komerční přestávka. Další pořadu je... A jupí! Pauza na jídlo, protože já mám hlad už. Jupí! Jedno kolo nehraju. Ale Michal Veselka, teďka to. Zelený. Tak jo. Je to. Stojíš, podíval se. Konec. Jo, jdeš hotit vláčky.